Když prostě pustíš šipku, tak to drží pozice neutáčky, to jo? No, když prostě šipku, jak to dělá pomoci. No, aspoň, že to dělá pomoci, no. To by... Aaaa, to jak jsi to dělal? To je to. To je někdy živý sklon? To. To sklon ne, ale ono se to střídí těma dvouma páčkama. A on už to prostě tak chtěla... A ta druhá jenom plyn, ne? Ta druhá je plyn, ale podle toho plynu ono to lečí být dopředu, nebo ne. Když ubereš, tak to přistane tam dopředu. Jo. Aha, to je dobře. Ještě já bych to letěl takhle rovně. Já myslím, že to letí konstantně pořád dopředu.